pražského letiště. To omlouvám se, protože právě teď tedy začíná vojenský ceremoniál. Rakev s ostatky na lafetě výjíždí z budovy kasáren v doprovodu pozůstalých a nejvyšších ústavních činitelů. Míříme do Loretánské ulice. Ano, 10. hodina, to je ten čas, kdy bylo řečeno, že smuteční průvod z kasáren hradní stráže směrem k Pražskému hradu vyjede a každou vteřinu se dá očekávat, že ano, 6 z přeží kladrubských vraníků vyjede a poveze ostatky prezidenta Václava Havla a jak vidíte, tak právě se tak děje. Prezidentova rakev je zahalena státní vlajkou. Děla čestnou jednotku hradní stráže a tady vepředu prapory jednak historické z doby legií, jednak z doby první republiky, z doby druhé světové války, ale i prapory novodobé armády. Jsou sami, jsou zde doslova tisíce lidí, kteří se přišli rozloučit s prezidentem Václavem Havlem. Vizuálně tenhle záběr připomíná tolikrát zmiňovaný pohřeb Tomáše Garrigua Masaryka. Vojáci kolem lafety a zbraně otočené směrem k zemi. Všimněte si, že lafeta, na které je vezena rakev s ostatky prezidenta Václava Havla, sice má místo pro kočího, ale není osedlána
protože to je to čestné místo, tedy na této lafetě je to čestné místo pouze pro bývalého nejvyššího armádního velitele, prezidenta Václava Havla. A lafeta je vlastně vedena tou šesticí starokladrubských koní osedlaných vojáky hradní stráže. Smuteční průvod se pomalu blíží přes Hradčanské náměstí k takzvané bráně gigantů, tedy ke vstupu do Pražského hradu, a viděli jsme, že ostatky prezidenta Václava Havla doprovázejí i současní nejvyšší ústavní činitelé České republiky.
Smuteční průvod s ostatky prezidenta Václava Havla právě teď výjíždí naposledy do brány Pražského hradu a Hradčanským náměstím zní potlesk. Víc netřeba dodávat.